Dlouholetý spor mezi VZP a protonovým centrem by se mohlo konečně podařit vyřešit. Všeobecná zdravotní pojišťovna přišla s novým návrhem. Chce, aby centrum stáhlo všechny žaloby na pojišťovnu. Pokud se tak stane, bude VZP posílat na léčbu do protonového centra všechny pacienty s nádory, které tam pošle lékař, a nebude stanovovat žádné limity na jejich počty. Ve studiu už je teď Martin Karlík. Dobré odpoledne. Hezké odpoledne. Všeobecná zdravotní pojišťovna se s protonovým centrem dohadují už léta, kolika pacientům se léčba touto drahou metodou zaplatí. Protonové centrum tvrdí, že VZP porušuje už dříve uzavřené dohody a proto pojišťovnu žaluje. Vedení zdravotní pojišťovny teď chce nabídnout smír, říká ředitel VZP Zdeněk Kabátek. V prvním kroku musí dojít jednoznačně ke stažení všech žalob, které jsou dnes vedeny mezi Protonovým centrem Praha a Všeobecnou zdravotní pojišťovnou. V druhém kroku pak dojde k uzavření smluvního vztahu, standardního smluvního vztahu, který bude vycházet pouze a jen z odborných kritérií, jasně definovaných zástupci příslušné odborné společnosti a jasných indikačních kritérií. Pacienti sice měli u některých diagnóz k protonové léčbě přístup, Všeobecná zdravotní pojišťovna ji ale posílala do centra v německém Mnichově a ne v Praze. Podle pojišťovny prý v Mnichově nabídli nižší ceny. A je, Martine, protonové centrum připraveno návrh dohody akceptovat? Tak protonové centrum vítá jakoukoliv snahu o dohodu, řekl v České televizi mluvčí centra Vladimír Šulc. Paradox je ale v tom, že podobný návrh už další dobu právě protonové centrum prosazuje, říká ředitelka nadačního fondu pro protonovou terapii Mirka Čejková. Z mého pohledu to vystoupení pana Kabátka vypadá sice líbivě, ale vlastně to, co řekl, to už na stole celou dobu leží, protože vlastně to bylo protonové centrum, kdo akceptoval cenu, kdo akceptoval dobu trvání kontraktu, i to stažení arbitráže vlastně navrhovalo protonové centrum. Čejková zároveň připomněla, že VZP u některých pacientů upřednostňovala léčbu v Mnichově. Tady třeba máme dvě pacientky, které vyloženě si potom třeba to svoje právo být léčeny v Praze, protože měly malé děti a rodiny, jakoby vydobily. Ale třeba protonové pražské centrum i s nižší cenou vůbec o té ceně nebylo poptáno a oni byly nasměrovány do Mnichova a dokonce jim bylo řečeno, že pokud odjedou do Mnichova, tak jim VZP bude platit dopravu a ubytování v tom Mnichově. Pokud by zvolili Prahu, tak jim vůbec ty náklady spojené s tou léčbou hradit nebude. A kdy, Martine, začne dohoda platit? Tak to zatím je těžko říct, protože ta dohoda ještě není uzavřená, rozhodnout se má až na jednání VZP s protonovým centrem, které začne zítra. Protože je to složitý proces, tak jednání budou nejspíš trvat několik dní. Navíc musí dohodu schválit ještě správní rada VZP. A na závěr dodám, že protonovou léčbu platí svým pacientům ještě vojenská zdravotní pojišťovna, ostatní potom ne. Dlouhý spor mezi VZP s protonovým centrem sleduje v Radiožurnálu Martin Karlík. Naslyšenou. Naslyšenou.